Na pravidelných trénincích v sále Frenštátské sportovní haly se scházejí také členové oddílu Aikido. Je to japonské bojové umění. Teď probíhá, jak jste viděli, byl pozdrav. Teď je rozcvička, aby se vlastně aikidisti rozcvičili, aby se nestal nějaký úraz, aby nebyli stuhlí. No a potom se nacvičují nějaké pady a potom to začne technikama. Oddíl má v současné době kolem 20 členů ve věku od 8 let až po dospělé a přibírají mezi sebe nováčky z řad mužů i žen. Chodím tady asi 4 týdny a chodím tady, protože mě to bavilo a slyšela jsem o tom a myslím si, že to bude dobré a strašně mě to baví. Trénování aikida rozvíjí kromě fyzické kondice i duchovní stránku osobnosti. Cvičenec se naučí vnímat okolí a i když je toto bojové umění založeno na myšlence neagresivity, sportovec získává také schopnosti přiměřeně se bránit. Náročná je ta trpělivost, jo? Vydržet chviličku u toho aikida, vydržet u toho tréninku, než se člověk někam dál dopracuje. Samozřejmě naučit se techniky a bránit se jim už zvládá v podstatě po pár měsících, ale dostat se na nějakou trasu dál čas k těm mistrovským stupňům, tam to trvá trochu déle. Tréninky aikida probíhají ve Frenštátě pod Radhoštěm dvakrát týdně, v pondělí a čtvrtek večer od 5 do 6:30.